Miliardy let píše svůj příběh. Příběh plný krásy a harmonie. Země. Náš domov, který je stále více poznamenaný činností člověka. Zachovejme krásy naší planety pro nás, pro naše děti, pro děti všude na světě. Společně můžeme změnit svět. Ještě není pozdě. V září 2015 lídři členských států OSN přijali nový rozvojový rámec pro období 2015 až 2030, který je tvořen 17 cíly udržitelného rozvoje. Svět se díky jejich naplňování může stát pro nás všechny nejen lepším, ale i bezpečnějším místem k životu. Tyto cíle jsou jedinečné. Vyzývají k přijetí opatření ve všech zemích, chudých, bohatých i středně příjmových. Všechny cíle jsou také přímo či nepřímo spojeny s každodenní prací měst a obcí. Města a obce iniciují změny a propojují globální cíle s místní komunitou, svými obyvateli, neziskovými organizacemi, podnikateli a podobně. Omezme chudobu. Pokusme se vymítit hlad a dosáhnout potravinové bezpečnosti. Zkusme zajistit zdravý a kvalitní život pro všechny. Pracujme na rovném přístupu k inkluzivnímu a celoživotnímu vzdělávání. Podpořme postavení žen a dívek a dosáhneme genderové rovnosti. Pokusme se zajistit dostupnost vody a sanitačních zařízení. Zkusme zajistit cenově dostupné, spolehlivé, udržitelné a moderní zdroje energie. Podpořme inkluzivní ekonomický růst, produktivní zaměstnanost a důstojnou práci. Vybudujme odolnou infrastrukturu, podpořme udržitelnou industrializaci a inovace. Snižme nerovnost uvnitř zemí i mezi nimi. Vytvořme inkluzivní, bezpečná, odolná a udržitelná města a obce. Zajistěme udržitelnou spotřebu a výrobu. Zastavme změny klimatu a jejich dopady. Zkusme zachránit moře, oceány a mořské zdroje. Pokusme se ochránit ekosystémy. Podpořme spravedlivou a mírovou společnost prostřednictvím odpovědných a efektivních institucí. Oživme globální partnerství pro udržitelný rozvoj. Nemusíme být jen diváci. Změňme svět kolem sebe a tak změníme společný svět. Můžeme začít doma ve své obci či městě, nebo můžeme zprostředkovávat naše zkušenosti jiným obcím, městům či komunitám v chudších částech světa. Způsobům, jak mohou obce a města přispět udržitelnému rozvoji, se věnuje cíl 11. Celá polovina lidstva žije ve městech. Do roku 2030 bude podíl městské populace činit téměř 60%. Tento trend v rozvojových zemích vedl ke vzniku slumů, v rozvinutých zemích ke vzniku ghett. Zabraňme jejich vzniku a tam, kde již existují, zkusme zlepšit životní podmínky jejich obyvatel a zajistit jim základní služby. Pokusme se zajistit dostupného bydlení v našich městech a obcích pro všechny, včetně těch nejchudších. Zasaďme se o zlepšení dostupnosti z odlehlých míst obcí. V hustě osídlených oblastech podporujme využívání veřejné dopravy. A snažme se zlepšit kvalitu života ve veřejném prostoru prostřednictvím bezpečných a zelených veřejných prostranství. V souvislosti s rychlou urbanizací věnujeme pozornost územnímu plánování, které zabrání živelnému rozrůstání a přispěje také ke snížení emisí oxidu uhličitého ve městech. Snížení negativních dopadů měst a obcí na životní prostředí dosáhneme také správnou recyklací. Zachovejme naše kulturní dědictví pro budoucí generace. Starejme se o historické stavby, památníky a veřejná prostranství. Zaměřme se na prevenci a následné odstraňování následků přírodních katastrof tak, abychom zabránili ztrátám nejen materiálním, ale i ztrátám na životech.
Průmysl, doprava a podobně nepříznivě ovlivňují životní prostředí a zdraví lidí ve městech a obcích. Hledejme inovativní cesty, jak tento nepříznivý vývoj změnit. Zpřístupněme městskou zeleň a veřejná prostranství všem obyvatelům. Věnujme zvláštní pozor těm nejvíce ohroženým ženám, dětem, starším osobám a osobám se zdravotním postižením. Co mohou představitelé měst a obcí udělat? Jak se mohou zapojit? Podporujme pozitivní ekonomické, sociální a environmentální vazby mezi městskými a venkovskými oblastmi zlepšením národního a regionálního rozvojového plánování. Zasaďme se o zvýšení počtu měst a obcí, které realizují integrované politiky na podporu inkluze, účinného využívání zdrojů, zajišťování veřejných služeb a které jsou šetrné k životnímu prostředí. Podporujme prostřednictvím rozvojové spolupráce nejméně rozvinuté země v jejich udržitelném rozvoji. A společně s místními partnery přispívejme k osvětě a vzdělávání svých občanů v otázkách globální odpovědnosti a udržitelného rozvoje. Je to náš svět, naše odpovědnost, naše budoucnost.